Benefiční koncert pro Elu se sice konal v neděli 12. listopadu, tematicky se ale spojil s oslavami svátku svatého Martina a představil svatomartinské variace v podání orchestru Concertino. S uměleckým vedoucím orchestru Miroslavem Křivánkem spolupracoval na uspořádání benefiční akce také hejtman Zlínského kraje, který převzal nad koncertem záštitu. Díky tomuto člověkovi, který za mnou přišel, vůbec jsem ho předtím neznal a říkal, hejtmane, musíme udělat něco. No ale to už je to podruhé vlastně, kdy děláme takový malý benefiční koncert. Já musím filharmonikům poděkovat, musím poděkovat těm lidem, že přijdou a podpoří člověka, který prostě od nás všech potřebuje pomoc a o tom to je. Takže Mirku, za nás, za všechny, všem filharmonikům, kteří přišli dneska zahrát malé Ele, moc děkuju. Vážím si to. Samozřejmě i díky hejtmanovi a kraji, protože díky nim, díky hejtmanovi jeho záštitě se to tady vůbec může uskutečnit. Koncert pro Elu vybíral prostředky na pomoc 5leté dívky. Ta se narodila s Downovým syndromem a už v útlém věku onemocněla také leukémií. Elinka je naprosto výjimečná holčička, stejně jako její maminka, ale ten její vstup do života byl trochu obtížnější, než je to u jiných dětí. To znamená, že se vyrovnává s určitými obtížemi, překážkami a výzvami, které skvěle zvládá, a tím, že jsme tady všichni a podpoříme je, jim vlastně umožníme, aby toho mohli zvládnout zase o kousek víc. Návštěvníci koncertu přispěli na různé rozvojové aktivity pro Elu, jako jsou například logopedie nebo ergoterapie. Odměnou za dobročinnost jim pak byly nádherné skladby v podání skupiny hudebníků z Filharmonie Bohuslava Martinů. Moc se těším na našeho solistu, protože to je jedinečný zahrát si s tak šikovným mladým studentem nebo mladým žákem, talentovaným. Solistovi Vojtěchovi Pálkovi je teprve 12 let a tak při vystoupení ho doprovodila také jeho učitelka. V rámci celého koncertu slyšeli návštěvníci především známé skladby, například od Mozarta či Dvořáka, ty byly však poupraveny vzhledem k obsazení orchestru.